Subi. Maria, subi. To je ono. Dane, to je ono. Podrž si. Ano, lepší. Dobře, Bene, Bene, znovu. Dobře. Dane. Bení, na zem. Tadiáši, vazej na zpátek. Ale jezdí, Tome. Pojď, nenech otočit. Čas, Dani, čas. Kuti. Proti, proti, kuci. Dobře, ale. Set. Jdeš tam, jdeš tam. Field. A kam je tu přijde? Ne, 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 pojď, Dane, pojď, Dane. Ondro. Zatlať, zatlať. Dílo. No, podívej. Dobře, Bene. Výborně, Bene. Dobrý?